Dobrat se pravdy u té osobní motivace je velice obtížné. Dílky skládačky. Největší opatrnost je třeba mít před pachateli takzvané dvojí tváře. Do sebe postupně zapadají. Vždycky, když něco rozděluje, tak to prostě vyvolává emoce. Petra odsoudili a bylo to strašné. Nová česká dokumentární série Kauza Kramný. Nový díl už teď pouze na Vojo.